Dobrý den, milí diváci televize Mozaika. Vítám vás na veletrhu Interbeauty Prague, a to na stánku Annie Nile. Dobrý den, můžete nám představit vaši firmu? Dobrý den, takže naše firma Annie Nails se zabývá převážně nehtovou kosmetikou a nabízíme plnohodnotný sortiment jak pro běžné zákaznice, tak i pro nechtařky. A působíme jak v České republice, tak na Slovensku a dodáváme sortiment a máme pobočky v podstatě po celé Evropě. Jak dlouho jste na českém trhu? Působíme již 10 let, zrovna loni jsme oslavili desetileté výročí. Můžete nám představit váš hlavní sortiment? Ano, firma Annie Nails nabízí převážně gelový systém, který je převážně pro nechtařky, ale také nabízíme sortiment pro domácí použití, to znamená pro běžné zákaznice, kteří si chtějí upravovat nechty sami doma. Co nejčastěji u vás chtějí nechtařky a co naopak jejich zákaznice? Pro nechtařky nabízíme kompletní gelový systém, akrygely, akryly a veškeré zdobení. Nejčastější a nejprodávanější náš výrobek je Eník. Zmínila bych tady gel jednofázový, který je řadu let opravdu naším největším tahounem, bych řekla. Teď máme novinku, je to Ultra Strong Fiber, jednofázový gel, který má silnou přilnavost, má hustší konzistenci a možná i proto je tolik oblíbený, že tolik nestéká z nechtu, takže je spíš vhodný i pro začátečníky, kteří si chtějí trošku dát na čas s úpravou nechtu. Pro zákaznice a pro domácí použití máme v sortimentu Any Week Polish Laky, které jsou už trošku novou generací. A zmínila bych tady jednu barvičku a k tomu je vlastně potřeba top coat, což je vrchní lesklý lak. Výhodou tady těch Any Week Polish laků je trvanlivost, vydrží až týden na ruce, jejich lesk a odolnost. Takže jsou velmi oblíbené, nabízíme je i v sadě za výhodné ceny. Máte třeba nějaké akce na tyto produkty? Ano, akce míváme jak v sadách, že vlastně balíme vlastně Week Polish laky do sady, pak to samozřejmě vychází lépe. A jednak míváme každý měsíc na svém e-shopu www.annie-nails.cz akce měsíční, kde vlastně ty ceny jdou minimálně o 20 a víc procent dolů. Je nějaký produkt, který je vhodný jak pro nechtařky, tak pro jejich zákaznice? Ano, takovým produktem je Roklak. Roklak je vlastně gelový lak na nechty, který zvládne aplikovat jak běžná zákaznice v pohodlí domova, ale tak je oblíbený pro nechtařky. Jeho oblíbenost je hlavně v tom, že vydrží minimálně 14 dní, samozřejmě podle toho, co se vlastně s rukami všechno dělá. A samozřejmě je tam nepřeberné množství barviček a nádherně se leskne. Neobsahuje žádný výpotek, takže se v podstatě nalakuje, vytvrdí se v UV lampě a zákaznice může odcházet. Jsou vaše výrobky certifikované? Ano, naše výrobky podléhají nejpřísnějším kritériím a bezpečnostním normám a pocházejí z Evropské unie. Zúčastňujete se často takovýchto veletrhů? Ano, naše firma se veletrhů zúčastňuje pravidelně po celých 10 let, a to nejen v České republice, ale i v zahraničí, převážně v zemích Evropské unie, jako jsou například Itálie, Německo, Slovensko a další země. Kde všude Annie Nails můžeme najít? Annie Nails sídlí v Uherském Hradišti a pobočky má ve Zlíně, Praze, Brně, ale i na Slovensku, potom v Kbelích a chystáme novou pobočku v Bratislavě.
Nabízíte třeba i nějaké kurzy? Ano, naše firma pravidelně nabízí kurzy a školení jak pro nechtařky, tak pro jejich zákaznice. A pro budoucí nechtařky nabízíme rekvalifikační kurzy a pro běžné zákaznice nabízíme třeba i jednodenní kurzy, kde si vlastně mohou proškolit, naučit a hlavně vyzkoušet i třeba na své kamarádce, jak se nechty dělají. Takové kurzy jsou na gelový systém, na akrylový systém, na péči o přírodní ruce, manikúru. Na e-shopu máme bonusový program, kde každá zákaznice, pokud se zaregistruje, obdrží 10% ze své objednávky zpátky na další nákupy. Jaké máte novinky? Novinky máme nepřetržitě během celého roku pro naše zákaznice, a to v podobě nové škály barev, ať už se jedná o roklaky, gelaky nebo barevné gely. A takovým největším překvapením je u nás teď právě katalog, kde si vlastně zákaznice mohou prolistovat, podívat se na veškeré barvičky, sortiment, v klidu, v pohodlí domova si vybrat a pak si přijít nakoupit. Ať už na e-shopu nebo na našich pobočkách. Děkuji za rozhovor. Není zač. A tímto se s vámi, milí diváci, loučím. A pokud vás toto video zaujalo, neváhejte a kontaktujte Annie Niles.